Co je kouzlo kompozice? Základem, klíčem pro kompozici je zlatý řez. Už staří mistři malíři věděli, jaký vliv má kompozice na diváka pozorovatele. Obraz komponovaný do zlatého řezu působí totiž přirozeně, harmonicky a poklidně. Naopak porušením zlatého řezu vyvoláváte napětí a neklid. Když pravidlo zlatého řezu ve svých kompozicích dodržíte, maximálně tak využijete jeho výhod. Divák plně vnímá informace a vzkazy, které jsou důležité pro úspěch vašeho videa. Z pohledu kompozice je střed vnímán nejméně. Postavy a předměty umístěné sem nezaujmou takovou pozornost, jako když jsou v linii zlatého řezu, a to ani v případě, že je to jediná věc v obraze. Střed je takové šedé pozadí. V praxi to znamená, že když se necháte ovlivnit výrobci kamer a fotoaparátů, které běžně ostří na střed, vytváříte svému videu okamžitě handicap. Co je to ten kouzelný zlatý řez? Je to uspořádání postav a předmětů v popředí, takzvaném prvním plánu, i v pozadí obrazu ve druhém a třetím plánu. Zlatý řez vzniká pomyslným rozdělením obrazu na třetiny v jeho šířce i výšce. Průsečíky linií jsou zlaté body. Umístěním postavy, obličeje nebo předmětu do řezu nebo dokonce do zlatého bodu předložíte divákovi to nejdůležitější do míst, kde to jeho mozek a oči přirozeně očekávají. Na verbální část videa se pak lépe soustředí a vnímá vaše myšlenky. Máte k dispozici levou a pravou linii, kam je dobré umisťovat mluvčího, a čtyři body, kam můžete umisťovat předměty, titulky a grafiku, která má podpořit mluvené slovo. Když je v obraze detail nebo dokonce velký detail mluvčího ve zlatém bodě, divák přímo hltá slova z jeho rtů společně se silou sociální odezvy, jak o ní mluví David v balíčku Business Video. Využívejte pro svá videa zlatý řez jako klíč k úspěchu. Nejprve si vyzkoušejte, která z orientací zlatého řezu vám vyhovuje líp, a naučte se s ní pracovat.